Máme tady čtvrtý díl Made in Japan a dneska jsme si pro vás nachystali pořádně našlapaný díl, protože jsem pro vás točil unboxing. V unboxingu jsme vybalovali spoustu věcí do interiéru a dneska si natočíme montáž těch věcí v interiéru. Plus jsem k tomu dodal ještě pár věcí, které jsem si střádal, abych pro vás nachystal tenhle díl a potom si ty věci budeme vyzkoušet i na cestě a v praxi. Takže pojďme na to! Společně podívat teďka, co jsme si pro vás nachystali. Je toho docela dost. Začneme úplně tou nejmenší věcí. A to je Bluetooth modul na řídící jednotku. Je to vlastně krabička, která vysílá akorát Bluetooth signál do tabletu nebo do rádia s Androidem. Přímo přes EcoMaster software si to akorát odblokuješ. Spáruješ to s tím daným Android zařízením a ukazuje ti to vlastně všechny hodnoty a všechny věci, které potřebuješ. Takže tohle nebude složitá montáž, ale myslím si, že se trošku zasekneme u té instalace. Uvidíme. Jako další. Tady máme odkruku z Revila. Máme tady tohle. Parádní dvoudinové rádio. Je úplně lehoučké, mělo by být skvěle ovladatelné, takhle. A to rozhraní v tom vypadá moc hezky. Je tam spousta moc variant, jak si to rádio můžeš upravovat a tak. A to si všechno taky ukážem. Takže bude montovat vlastně dvoudinové rádio. Tohle obsahuje Android, takže já nebudu používat tablet, ale chci vlastně nainstalovat tu aplikaci EcoMaster přímo do toho rádia a budu to mít pěkně vsazené tam a uvidím tam veškeré hodnoty, které potřebuju přímo na rádiu. Jako další tu máme držáky sedačky od Sparka. Ty mi dorazily z Race Shopu, to jsem objednával od kluku. K tomu jsou samozřejmě šrouby, mám to na obě sedačky. Potom tady máme aerokeče, jak jsem říkal, tak jsou tam takové ty fejkové karbony a vlastně objednal jsem čisté černé, takže jenom vymontujeme a dáme to kus za kus, protože je to úplně to samé. Potom tady máme pásy na sedačky. Na tohle jsem hodně zvědavý, protože tohle je vlastně konzole na uchycení té sedačky. Měla by sedět tak, že bych měl vymontovat tu sedačku a dát tam tuhle konzoli a zašroubovat to zpátky. Nevím, jestli to mám úplně věřit, ale uvidíme. Doufám, že jo, protože by nám to strašně moc usnadnilo práci. A potom tu máme samozřejmě... Tada! Tyhle nádherné sedačky, které už i Jiříček obdivoval v kanclu. Na tohle jsem úplně nejvíc zvědavý, protože jsem to říkal v unboxingu a myslím si, že to bude určitě tak, protože ten pocit z té jízdy a ten prožitek a ovladatelnost toho auta nebo jako ten feeling z té jízdy prostě se mnohem zlepší díky tomu, že budu sedět v těchto sedačkách a nebudu sedět v těch sériových, které si teď ukážem. Jsou úplně ploché a sedí se v nich jak na lavičce. Tak jo, tímhle jsme si asi představili všechny díly, které nás dneska čekají na instalaci a jdem se vrhnout na montáž. U Sky je velká výhoda ta, jako u Eva, že to dířičku tady, to ukážu. Tady už jsou všechny oka na pasy nachystané. Takže vy vlastně jenom přijdete, nacvakáte pásy a je hotovo. U Eva je to samé. U Eva jsou všechny ty oka už nachystané dopředu. Jenom bych chtěl říct, že nějaký Japončík ty sedačky moc nedotáhl. Takže jsem jezdil na docela plných sedačkách. Babičce dynamik. Tak přece jsem měl aspoň trošičku pravdu. Samozřejmě ta kastle už je stará, takže mohlo se tam něco pohnout. Je třeba to asi třeba o 2 mm tady na té straně trošku rozšířit. Málem bych zapomněl, chtěl bych strašně moc poděkovat Zonky za to, že podpořili naši sérii Made in Japan a díky tomu to můžeme mnohem rychleji prostě celé posouvat dál. Jiříček má zase nový objektiv, který má mnohem ostřejší obraz a hlavně zase o něco líp funguje v noci, takže díky moc, prostě bez toho by to nešlo tak rychle posouvat a nemohli bychom vám točit takový kvalitní content. Takže děkujeme Zonky a doufám, že tohle není náš poslední projekt. Kolejstovou sedačku už máme taky skoro ustavenou, akorát já chci, ať ty
ty ušité sedačky jsou fakt úplně stejně. Ty díry jsou tu jinak, na spolistvé straně, takže to teďka jenom nastavu a ladím si tu výšku, ať to sedí tak, jak má. Je hrozně důležité se to nasměrovat tu sedačku tak, aby byla přímo proti volantu, aby volant byl prostě mezi nohama. Protože když pak ten řidič sedí prostě vychylený tam nebo tam, tak prostě ta jízda není tak fajn. Tak jo, sedačky máme hotové, pásy jsou natažené, bylo to docela úmorné, ale zvládli jsme to. No a teď se jdem vrhnout na aerokeče, uděláme ještě rádio možná a jdem spát, protože ona je skoro 1 hodina ráno. Trošku jsme z tu klasiky zasekali s Jiříkem. Co Jiříku, je to markantní rozdíl, ne? Jo. Vypadá to 100x líp než ten fake carbon. Každopádně pro dnešek už končíme, je asi 1 hodina ráno a zítra vstanem a vrhnem se na to zas. Namontem si to rádio, namontem tam ten Bluetooth modul, propojíme to s počítačem a zkusíme to zaktivnit, projdeme si to rádio. No a pak se půjdeme projet v těch nových sedačkách, na to se těším úplně ze všeho nejvíc. Takže zítra se tu vidíme zas. Máme tady další den, domontujeme si zbytek věcí, které jsme nestihli. A doufám, že se ještě stihneme naposled projet, protože potom už vezem Sky pryč a no, to si řekneme potom. Jdem na to. Ještě než se vrhneme na radio, na které se v tomhle díle těším úplně nejvíc, by měl mít spoustu skvělých funkcí, tak si ještě ukážem pásy, které jsem si ukradl z 200 SX. Jsou to Takaty. Ke spolujezdci budu dávat tyhle Races. Hlavně já jsem chtěl ty Takaty na své straně, protože ve většině japonských aut jsou Takaty. Takže jsem řekl, že si je prostě ukradnu z toho 200 SX. Ještě než se vrhneme na to slibované rádio, mám tady tuhle parádní SPZ-ku, kterou jsem dostal od Randolfa od Mel. Tímhle bych vám chtěl moc poděkovat, protože to je úplná srazovka. Se těším, až příští sezonu ji nahodím na nějakém sraze a bude tam pěkně stencovat na nárazníku. Pojďme na to rádio. Já už jsem ho samozřejmě měl vybalené a už jsem si zkoušel i to rozhraní trošičku. Snažil jsem se s klukama z Revila. Ne, nic se nestalo. Snažil jsem se s klukama z Revila vybrat ten nejlepší jakoby poměr toho, co potřebuju. Co pro mě bylo podstatné kritérium je to, že jsem musel mít rádio s Androidem, abych ho propojil s řídící jednotkou. Protože jak jsme si ukazovali na začátku tohohle dílu, tak mám vlastně Bluetooth modul, který bude komunikovat pomocí Bluetooth, že to Bluetooth modul, s rádiem. A všechny vlastně hodnoty, které udává ta jednotka, tak uvidím přímo v aplikaci tady v rádiu. A kvůli tomu jsem chtěl i dvoudinko, jinak bych to vůbec neřešil. Jinak co tady je ještě na tom rádiu, je tady anténa, dvě USBčka. Jednu si nechám vytáhle ven, druhé asi nevyužiju úplně. Zezadu můžeme vidět, že tady je připojka na subwoofer, aux zdířky, kamera. Tohle já vůbec nevyužiju, já jsem to fakt primárně chtěl kvůli tomu, ať můžu poslouchat hudbu, abych tam měl nějaké pěkné prostředí, hlavně abych to měl propojené s tou jednotkou. Já teďka řeším nový rámeček, protože ten, co tu je za prvé zlomený a za druhé je to podle mě nějaký homemade dělaný úplně. Takže na eBay jsem našel a budu si ho objednávat. Já bych možná Jiříku to USBčko vytáhl tady tím to zdiskou na zapalovač, ne? No, jakože zase to tahat tady a rozřezávat kvůli tomu tady kastlík se mi určitě nechce. A mít to tady na pankáče pohozené uřazení se mi taky nechce, takže bych to vyvedl tady. Možná si můžeme na 3D tiskárně vytisknout jenom takový držák a bude to v tom vložené. Teďka si tam každopádně to rádio jenom vložíme, aby jsme to zkusili. Nebudeme to vychytávat úplně do detailu, všechny ty úchyty a tady ty věci. Vyzkoušíme si to rozhraní, zkusíme to propojit s tím modulem. Nádhera. Ty to tam drží bez toho rámečku. No tady to je trošku. A tak ten rámeček hlavně podle mě není originál tenhle. Takže jak přijde ten nový, tak to bude úplně super. Tada! Tak jo, takže takhle nějak vypadá to prostředí toho rádia. Já jsem nevydržel a už jsem si ho zkoušel zapojit předtím. Prostě to nešlo vydržet, to chápete. A dal jsem si tam tuhle japonskou tapetu, protože tam do mě samozřejmě tapety. Má to i parádní rozlišení. Skvěle to funguje na dotyk. Není to prostě jak takové ty úplně levné rádia, že do toho musíš fakt tlačit. Google prohlížeč, GPS tester, Google Chrome, hudba, obchodná aplikace. Prostě ve své podstatě všecko, co je na Android,
tak můžeš tady do toho nainstalovat, což je úplně skvěle. Připojili jsme si teďka přes osobní hotspot radio, pustili jsme si Spotify a zkusíme si pustit, museli jsme vybrat nějakou hudbu, která nespadá pod autorské práva, takže jsme vybrali tenhle track. Jako neříkám, že to je úplně nějaký top zvuk, ale samozřejmě záleží, co je i ve dveřích, ale oproti téhle kalkulačce, co tam byla, která už ani moc nefungovala a hrálo to, jako kdybyste si pustili telefon a stočili ho do hrnku. Já ještě možná časem tam koupím nějaké lepší repráky a budem to dávat víc dokupy, ale stejně tady ten nejhezčí zvuk je ten motor. Já si schválně ještě YouTube, ať se podíváme na ten obraz, jak vypadá. To je husté. Určitě si nepouštějte takové věci za jízdy. Jo, to určitě nedělejte. Ale když se někdy zastavíte, tak podívat se na videa je podle mě super. Mám dost špatnou zprávu. Asi po půl hodině marného snažení jsme zjistili dost špatnou věc. A to je ta, že vlastně když připojíte ten Bluetooth modul, tak stačí jenom najet do počítače, byl tady znovu kámoš s Windowsem, protože na Macu to nefunguje. Stačí vlastně otevřít jenom ten jejich program EQ a odblokovat tam tu řídící jednotku, jenom to v ní povolit, aby to začalo komunikovat. Zjistili jsme, že ta řídící jednotka je zakodovaná. Ta firma, co to kodovala, tak tam dala prostě, nebo ta firma, co to mapovala to auto, tak tam dala kód a ten kód v těch papírech není. Psal jsem dokonce i bývalému majiteli a ten mi napsal na to jenom, že jsou dvě verze, jak to jde vyřešit, protože to řešil, nebo řešil jsem to s ním teďka. První je ta, že to naložím na podval a odvezu to do Německa. A druhá je ta, že budu muset udělat novou mapu, protože oni mi ten klíč prostě nedají. Což samozřejmě chápu, protože to je nějaký jejich know-how, jak to naladili a tak, ale je to docela dost velká čára přes rozpočet. Nicméně díky tomu prostě nebudeme schopni to teďka propojit s tím rádiem, ale stejně v dalším díle povezeme to auto už ke kámošovi na garáž a budeme dávat turbínu, která vlastně teďka dole, tak ji budeme dávat nahoru, budeme tam dělat kompletně nové sání a budeme tam upravovat ještě nějaké věci na motoru a kvůli tomu se stejně bude muset na tu brzdu jet a bude se to auto ladit celé znova, takže si tam vytvoříme potom novou mapu. Myslím si, to bude i skvělé video pro vás, protože tam uvidíte, jak to celé funguje. A my s tím prostě dneska už nic neuděláme. No. Jiříku, tak dáme si tady značku od Randolfa. A půjdeme se letos naposled aspoň projet, ne? Aspoň se jdem projet. Jdem na to.
Tak jo, tohle bylo poslední svezení v letošním roce. Určitě to tímhle dílem nekončí. Chystáme pro vás další díly, ve kterých už sice nebudeme jezdit, ale budeme dělat úpravy na autech. Budeme vám říkat, co na autech bylo a dozvíte se spoustu dalších věcí. Takže díky moc, že jste se podívali na tohle video až do konce. Doufám, že vás to baví a doufám, že se budete dívat dál. A hlavně doufám, že budete všichni lítat furt bokem. Mějte se hezky, vidíme se u dalšího videa. Čau.